Dneska tady nejsem sám, jsem tady se Štěpsem. Čus. No a Štěps mě naučí Steel Brainrot. Koupil jsem si tam i hromadu věcí, nebo těch Lucky bloků nejlepších, který stojí 2,5 tisíc Robuxů, takže pokud vás zajímá, co mi padne, tak rozhodně tohle video dokoukejte až do konce. Dejte like s odběrem a my si jdeme zahrát Steel Brainrot. Chat, máme tady odborníka na Steel Brainrot, že ty jsi oficiálně největší Steel Brainrot youtuber v Československu. No jeden z, jakoby Fakt jo. s Bouchalem se dělíme trošku. OK. No nic, takže jedním z největších youtuberů v píku, 100 000 views na každém videu, hoši. Je to on, je to Štěps. Čus. OK, ty už to máš rozehraný. Vidím, že už tam máš něco. Špionýro Golubíro tam je. Fakt jo. Ready. Já jsem to hrál jenom kvůli tomu, protože jsem viděl na TikToku, jak tam u toho děcka breče a tak. A že tam můžeš krást. Jo, to jsem jo. na TikToku, hoši. A kvůli tomu, jako jsem dostal chuť se to zahrát, no nějak. Musíš si to hnedka zavřít. Zavři si, ať ti to neukrade, rychle. Tady lock. No a bacha, když to bude krás, zmaď ho tou pálkou. Dej mu bomby. Nice, dobrý. Já jsem chtěl nastavit ještě FPS, teda ale už je to tady už je hrozně akční. No každopádně, zeptám se. Počkej, to jsou všechny mý brainroťáci, mě už vykradli, já jsem ji lepší, kámo, přísám. Ne, já jsem je prodal. Fakt, jo. Je 10 milionů hodně? Neprodával bych je. Jakoby prodával bych je jenom v tom případě, když jsou fakt špatní. Tohle to, Nubiny Pizzaniny, hrůza. Cappuccino Assassino, hrůza, OK? Tohle to bych si teoreticky nechal být tebou zatím. A to je docela dobrý. Od mytiku nahoru je to pro tebe hratelný už. Okay, a 16 milionů je hodně dobrý. Já mám 500 trilionů jsem měl, takže jakoby je to furt začátek. A tak já jsem jenom krad dětskám brainroty tady. No, nejdůležitější je asi, abys bral vždycky Mythic, Legendary, Brainrot God, Secret, OK? Ty rareka moc A nepotřebuješ. to ani trvá jako epiky. dlouho, než to tady jako nějak přijde, ne? Jo, máš tam i garantovaný, že třeba teďka za 2 minuty, tak budeš mít... A to budou se všema tady soutěžit, jo, ne? Že všichni to budou chtít vzít. to je problém právě. OK. Zavři si bejsku rychle, on ti bude krást. Já je možná prodám, kámo, stejně to jsou špíňáci. Ten je docela ne? dobrý, kámo. Jakoby není nejlepší, ale... Seženu lepší. Hele, já si teďko tady nechci štvát s tímhle. OK. Já stejně někomu ukradnu jako pořádný, jo. Každopádně už já jsem pay-to-win hráč, Rebirth, ty tady jsou aj. No, potřebuješ tady tripy, tropy a gangster footera potřebuješ na Rebirth, Gangster footera, už co to je? Tady máš hnedka prvního a hnedka tady druhého. Tripy, tropy, dej Ečko, vem si ho normálně. Myslíš, že to vyplatí? Jo, rebirtnul bych se. Fakt jo. Protože budeš mít víc místa a ten gangster footera je ta bota, co tam je. Gangster footera, Jo, co to je jo. za brainrot? Co mi nevěděl, že něco takového existuje, už gangster footera, co to je? To je ještě OG tohle. Nebo ne úplně, ale je to old Teď se school. můžu rebirtnout, Jo, že? teďka můžeš dát rebirth. A já stažím všechny prachy. Jo. Aaaa! Ale ty peníze, co jsi měl, byly hrozně jako málo peněz, takže Jo? jakoby reálně to není žádná ztráta. No a co tady můžu, chci teď koupit něco za Robuxy, chci tady utratit Robuxy, kámo. Nejlepší pro tebe bude, když půjdeš a dáš dolů. Ty tam nemáš, kde jsou lucky bloky? No jo, tady jsou, dobrý. Jo, tady tyhle ty lucky bloky, ten mythic je úplně hrůza, špína Ne, prostě, ne. jo. Pak máš Brainrot God, dá se, a Secret top. A ze Secretu tenhle ten je fakt hrozný, Tortuginy, Dragon Fruitiny a zbytek je dobrý. Takže reálně to stojí fakt extrémně hodně peněz, abyste udělali opening ve stylu Brainrot. Kámo, takže to je tak drahý dělat openingy? Kolik to je na české koruny? To je hodně moc peněz. To je tak 600 korun, No, kámo. to je za jeden ale. A to ti ještě může padnout Petr, je fakt špatný. Doufám, že jste kupovali můj merch v Robloxu. Já si trošku vyberu. Koukejte, já mám 44 000 followerů v Robloxu, oši. Cože? V mý Roblox skupině si můžete koupit můj merch. Jo, tady všechny tenhle merch máte. A já z toho mám pak nějaký Robuxy. Mám tady 8 000 Robuxů Dá se, no, to je za dobrý. 4 měsíce. Tak já si to vyberu. Z toho můžeme otevřít tam tu věc? Teoreticky, no. A ještě si Payout? potom musíš koupit asi ten private server. A to jde teda otevřít, oši. Gamba! Tohle je hodně dobrý. Jo, Kdybys dá to se říct. otvíral, natočíš to video. Kdybych jich měl hodně, tak jo. Kolik třeba? 10. Jo? Jo. Ok, já otevřu možná 2. To je taky v pohodě. Koukám, že Roblox je takový nový, už to vypadá jinak, kámo. Jo, je to update. Tak jo, jdu otvírat za 2400 Robuxů, OK? Jdeme na to, oši. Tak schválně, jestli padne něco dobrýho, tak to bude crazy. Jako. Ať to není tam ta věc, na kterou je 70%. Jo, tu nechcem. Když ti padne všechno ostatní, tak je to dobrý, OK? Jo, nechci tohle. Toho Triceratops nebo co. A kde Jo. to mám teď? Tam v basece přímo. Jo. Aha, a to mi někdo může ukrást, No, bacha na to, si tě někdo joinuje. Ne. Jo. A to stojí 750, Ne, to jenom otevřeš prostě. Má to hodnotu 750 milionů. ale lepší to otvírat, nebo? Jo, určitě, to se nevyplací prodávat tady Jo? tohle. Tak hoši, jdeme to. Prosím, ať tam není to, ten Triceratops. Ne, to ne! nic, o kousek, To málem jsem tam byl nechtěl. toaleta, málem. To se možná vyplatí. Ale dívej, prodávat, kolik ti to ne? vydělává. Vydělává ti to co jsi předtím jakoby si dal pryč, tak ti to vydělává zpátky. Už máš skoro 17 A mega, taky jo. jako, že to bude trvat chviličku. A když se rebirtnu, tak ztratím Tak jo. i svý brainroty. Ne. Musíš si to k někomu schovat. No. To je hrůza. Je to takový blbý, no, celý. Kámoši, to je crazy. Takže vy do té hry dáte prachy, pak si kámo rebirtnete a to jako jo. Hele, už tam je někdo napojil. Hoši, vy co u mě máte phone na Robloxu, tak se ke mně můžete napojit. Je tady napojený nějaký týpek se mnou. Bufflix. Ti něco dá? Má 87 miliard, znáš ho? Ne, ale... Jsou to dobrý brainroti, co má? V pohodě, no. Dá se, jako není to nic šílenýho. Jo? Kolik třeba stojí na peníze český tenhle? Tohle třeba 5 korun. Ne! Kámo, 5 korun, týpek mi píše bear free. Ale jako je dobrý, tohle je takový ten nejzákladnější secret asi. OK, takže kámo, tohle stojí 5 korun. Třeba, no. A počkej, kolik stojí ten můj, co jsem já otevřel
třeba na český? Třeba 10. 10 korun? Asi jo. Takže dámy a pánové, já jsem otevřel Lucky Block, který přepočtu na český stojí třeba 600 korun. Jo. A padla mi z toho věc, která stojí 10 korun. No. No nic, to je jak Pet Simulator, kámo. Tam ty Jo. peti, co nám z toho padly, taky stály 10 korun a vajíčko jedno stálo, kámo, 100. No ale mohl ti padnout pet, který stojí třeba, tam vlastně se to nikdy nevrátí. To Jo. může třeba 300 a maximálně třeba za 700, takže bys jakoby měl 100 profit. Jo, hlavně, no, prostě Pet Je- Simulator se to vůbec nevyplatilo. Nemá tady nahoře nějaký lepší ještě? 14 milionů, 40, nemá, Jako co? ten Semin je dobrý, ten pavouk, jako v pohodě. Není a drahý, proč je dobrý? protože to je secret, jakoby vydělává docela v pohodě prachy, jo. Nebo tam máš ještě tohle 100, ten špičený makina. tak on- Pičony mačkina. Jo, a on vydělává 22 milionů, musíš se řídit podle toho žlutýho, jo. Podle toho za sekundu se řídíš, jakoby. Aha, a ten vydělává víc na sekundu, ten pavouk. Tenhle je vzácnější a vydělává méně, ale a tam má víc mutací a vydělává víc. Aha. Ale méně Tak vzácně. já tohle týpko je ukradnu, no nic. Díky kámo, měj se. Jo, mám ho, ukradl jsem mu to, ale mám mi to dovolil, takže to není tak dobrý. Jo. No nic, Už no. máš 80 milionů. Už mám 80 milionů. A co jako můžu dělat s těma prachama, kámo? S těma prachama vlastně já tady můžu jenom sbírat ty brainroty. V podstatě, no. A to je všechno, jo? No. A o tom zahraje, No, a to je právě ono. O tom ta hra je. Potřebujeme nový update, prosím. jakoby, že prostě ta hra umírá, protože prostě jí chybí jakoby další věc, co Ty tady můžu prvky, dělat. takže jakoby tady chybí posílání petu, nebo chápeš? Tady chybí jako jakýkoliv trading, tady chybí nějaké nové funkce, tady nemáš co dělat, kromě toho, že sbíráš na koberci ty pety, jo? Takže to je jakoby hrozně složitý. Gamba! Let's Já go. chci znova. A když padne třeba to 19%, Tak to je v pohodě. no je to lepší, než to, co mi třeba dal ten týpek? Jo, o hodně. Jo, hodně? bude mít třeba 10 milionů za sekundu, takže to bude docela dost v pohodě. OK, tak open. Tak schválně. Pojď mi, hoši, prosím, ať už nepadne tam to špiňácký. Jestli padne Esok Sekolo, je to crazy! Dobrý! To je hodně dobrý. Jo, jako dá jenom 2,5, protože nemá žádnou mutaci, jo, takže A jak ho můžu namutovat? on se musí namutovat podle, když tady vpravo dole bude nějaký event, třeba Galaxy event, jo, nebo... A tohle, co mi padlo, je ale hodně dobrý, ne? 19% je, jako mě to nikdy nepadlo, jo, ale protože jich moc neotvírám těch Lucky bloků. Aha. Ale kolik to vydělá prachu? Jo, je Fakt, to 200 dobrý. milionů, já jsem milionář. Je to dobrý. A jo, vlastně, no, tolik to stojí. Jaká je šance, že tady půjde nějaký brainrot, co stojí miliardu? Takže 1000 milionů. To je jako hodně. Jako co dává miliardu za sekundu. Ne, to stojí miliardu. Tak to je docela dost podle mě petů, ne? Co stojí miliardu. To může být nějaký secret. Může se stát, že tam bude, jakoby. Aha. Je to třeba, když to tak plácnu, 5% šance, jo? A pak tady máš brainroty, kteří dávají bilion za sekundu. Ok. A na ně myslím nějak, nevím jestli to je 1 nebo 0,5, nebo takové, že je hrozně malá šance. A fakt jakože spawnuje se to třeba jednomu člověkovi za týden. Fakt jo. No. No nic. A vlastně tahle hra je teda o tomhle, to je všechno v té hře, co můžete dělat, už to je gamba. Já jsem to říkal. Ale ve skutečnosti ta gamba, to je ještě horší jak Pet Simulator uši. Tady se rebirtnete a vy to ztratíte uši. Takže vemte si, že já jsem kid, 6 letý třeba co to hraje, a říká si, jo, dal jsem do toho 500 korun, teď Jo, se jo. rebirtnu, A nemáš rebirtnu se nic. a A kde jsi mám chudej. mít- kde mám mít pety? Jo. Co se s těma stalo? Je to tak? Tak to je hrůza jako v tomhle uši. Tohle to je fakt hrůza. OK, to se mi moc nelíbí uši. Steel Brainrot, jo. Já bych chtěl, kámo, můžu nějak griefovat lidem hru za Robuxy? Můžeš se jim dostat do basky, ale teď, když půjdeš na private server, teda na public, tak oni ti to rozkradou, že jo? Musíš se rychle zamykat. Dívej, tady má týpek pastičku a teďka už by tě tam chytil, jsou na tebe ready a vykradou ti básku. Jo, takže na to musíš... to je? Ne, fakt, kámo, jsou zlí ti lidi tady, hodně. Já mám třeba pravidlo, že u mě se nesmí krást, ale tady to není, kámo, tady to je divoký západ. Fakt, jako to je šílený tady. A můžou mě úplně nějak oblafnout? Jo, můžou tě vyměnit, že použijou cloner, vymění se s tebou, hodí tě do pasti, dají ti meduzu, skamení tě, zmlátí tě. A to je vlastně šílený, jako oni tě úplně tě zbombí. A jak je můžu já zbombit třeba? Máš jenom pálku, to potřebuješ na to rebirty, že jo? To je právě to. Aha. Takže to Kolik je... třeba tady tenhle Už je ready. Myslíš? No jo. A vlastně já, kam dám mi trepku, jo. Trapnutý hnedka. Dívej, už tě mlátí. No nic. A teď nemůžu nic? Ne, 2 vteřiny, kdyby teďka chtěl, tak něco čmajzne. Fakt jo, ale, Hustý, co? ale jenom díky tomu, že to mám loklý, že jo, tak to nečmají. Jo, ale mohli bys to zaplatit za Robuxy a otevřít ti bejsku. Ne, jo, ne. Jo. Já chci někomu zaplatit za Robuxy a otevřít mu bejsku. Tak běž někam a musíš dát jenom Ečko. Neplatí se mi tady tyhle prodat, radši? Upřímně tohle jsou hodně dobří peti, jakoby už. Nejsou hodně dobří, jako že by to byly top tier. Já mám třeba pety, kteří dávají 300 milionů za sekundu, jo. Aha. Ale jsou to peti, po kterých už je jako velká záňka. Víš, že tady máš hodně lidí, co to chcou Hej, ukrást. tady na serveru týpek, co má 10 miliard. Jo, to je málo. Tady jsou jakoby chudí lidi hodně v podstatě. No, a jak se tady někomu něco úplně ukrát, kámo? Tak běž. No počkej, já počkám těch Zavřeš si 15 jo, sekund, jo. pak zavřu tu svoji bejsku Je a už pak ready. půjdu někomu ukrást. Už ti tam půjde, bude si tam klonovat a už zase pryč. No nic, hoši, je šílený. Hej, myslíš, že mi to můžu ukázat, když jsem takhle ready? Jakože by mi nějak úplně Určitě, oni ti dají hnedka meduzu, skamení tě a jdeš, kámo. Už, ale dává ti úlah, chce ti to ukrást, běž o tom ať pryč, ať ti to jde to. No, A to mi neukradne, že jo? no, pak může zaplatit Robuxy a zmiznout, že jo? Co to taky jde? Ne, že zmiznout, ale zaplatí Robuxy a fičí. A
hnedka mu někdo hodí magnet a jste pryč. A proč, bro je tady. Proč jsi tam dostal? Mám 50 sekund, no nic, jdu s někomu otevřít bejskou, krást mu tam věci. Tady, jo, to je ten tvůj kámoš, tady tohle ne. To máme v friendech. Ten týpek má špíňácký Zmiru věci. tam vzadu je dobrý. Tady Jo, tohle? jo. A chceš tohle, tady tohle, 5 milionů je Kolik to hrozně stojí? hodně. 40 robuxů jenom, no nic. Tak No a teďka, to je kámoš nějaký. To ti dám, On má ber. můj merch. W. A jako, že si můžu vzít? Oni mu to rozeberou. To jsem já sledem stream, plus dodo, tu ti dám. No nic. A že mi dá, možná co chci, co mám čapnout rychle? Čakek je dobrá. To je třeba tohle, ať mu to nechybí moc. A je to dobrý, jakoby, že to dá hodně peněz. Okay, ne, otevři mi to! Tak, a je zle. Nevadí, není zle, koukej. Koukej, to já si to koupím. Platič. Pay to win hra, miluju A se zdrej pay tady to win. bokem, dozadu a oběhni to. To je lepší. Někdo ti krade pod hotspota, bro. No nic, 600 minus. Jakoby za ten lucky block. Tak. To je blbý, kámo. Jakoby ten pod hotspot zrovna jako je pet, který je po něm záňka, i když není tak drahý. No nic. No nic, Zoši, tak já jsem ukradl tohle, to nebyl moc furt, co? Už běžím. Vrať mi to, kámo, pojď mi to vrátit. No nic, on to stihne. Vrať mi to! Dobrý, je to v klidu. Běž to zavřít rychle. Takže nějaký týpek mi teď pomohl, že jo, sejmu? Jo. Dobře, kámo, W pro to týpka, hoši. No nic, no tak o tomhle je vlastně Steel Brain, tady jakoby kradete a je to fakt hrůza, jakoby hoši. Jako, myslím si, že tady tohle je hra, u které můžete mít fakt crazy nervy, kámo. Jo, a je to prostě hra udělaná na koleni. Je to prostě krabice, ve které jsou ploty, jakoby, tady tohle to je všechno. Prostě týpek to udělal za 1 odpoledne a je multimilionář. Hoši, tohle je nejhranější hra v Robloxu momentálně, to je crazy, jako. Hoši, no, jakože, jako, Jaký z toho máš pocit, bro? měl jsi ty někdy v této hře úplně nervy? Jo, furt. Ne, jakože ti někdo něco ukradl. Jo, mi ukradli peta třeba za 3 kila, víš co, a to nechceš jen tak. Jako za 300? Tak jsem začal, Českých? Jo, tak jsem začal psát no do DM, že ty okamžitě to vrať, nebo, no a už... Jako fakt? Jo. Ne, ne, kámo, tak to je crazy, že to je crazy. Chci si chránit své věci.